Ahoj děti, jsme na straně 17, nadepsané B6 a pokračujeme druhým cvičením. Nejdříve si čteme, co? Ano, správně, zadání, tak prosím. Počítej a spoj. 11 minus 7, no, kdo to ví z paměti? Já teda v tuhle chvíli ne. Takže počítat, jak by si mohl člověk pomoci. Hele, vede to k něčemu. 11 minus 1 minus 6. Aha, já si můžu pomoci rozkladem. Tak, ještě jednou si to připomeneme. 11 minus 7. Rovná se. Hele, 11 minus 7. Tak, a teh. 7 já můžu rozložit takhle přes desítku. Takže jedenáct, nejdříve do deseti jedna, bez jedné, a potom ještě bez šesti. Jo, tak sedm jsem si rozdělil na jedna a šest. No, to si zaznamenám a výsledek rovná se 4. Takže když nevím příklad takhle z paměti, mohu si rozložit do deseti a přes desítku a potom už se mě počítá daleko jednoduším způsobem. Tak se vrátíme. 11 minus 7 rovná se 4 a tady si to taky napíšu, protože to má stejný výsledek, je to rozklad té sedmičky minus 1 minus 6. Tak, 11 minus 3, to byste mohli vědět. Kolik to je? 8. A teď bychom si to mohli zkontrolovat. Takže, kterým příkladem si to zkontrolujeme? Kde je rozklad do 10 a přes 10? Té, té trojky. Tady. Ano, takže 11 minus 1, minus 2, takže odečtu na najednou. Tři, takže 11 minus 1 rovná se 10, minus 2 rovná se 8. Tak, jedeme dál. 11 minus 5, wow. To si teďka nespomenu z hlavy. Tak já si najdu nejdříve ten rozklad. Do 10 tu 5, do 10 přes 10. Jo. Tady, takže kolik to je? 11 minus 1 rovná se 10, minus 4 rovná se 6, takže tady bude stejný výsledek. 6. 11 minus 9, to jsme počítali před chvílí v tom předchozím cvičení. Mhm. Takže kdo si to pamatuje? Nevíte? No, teď tam byl rozklad. Tady ten, minus 1, minus 8. Takže to se rovná 2, a tohle se rovná. Teda, také dvě. Fajn. Takže podíváme se na kontrolu. Svítíme zeleně, a když svítíme zeleně, máme správně příklady, takže i to propojení bude dobře. Ale tady svítíme červeně. No proč? Protože a poněvadž to vypočítáte samostatně. Prosím, přerušte si video a dopočítejte. Tak, hotovo. Podíváme se na to řešení. Tohle jsme dělali společně. Tak a teď se podíváme tady na tenhle ten sloupeček. 11 minus 4. Kam pak nám to vede? K rozkladu minus 1 minus 3 rovná se 7. Takže 11 minus 4 rovná se 7. 11 minus 8. Kam pak nám to vede? 11 minus 1 minus 7 rovná se 3, takže 11 minus 8 rovná se 3. Další 11 minus 6 pomáhá nám tenhle příklad. 11 minus 1 minus 5 rovná se 5, takže 11 minus 6 rovná se také 5 a 11 minus 2. Tu, du, du, du. Minus 1 minus 1 rovná se 9. Tak to bylo hodně lehké. Bezva. Máte správně, to je dobře. Hele, ještě tady je IC. Tak, to bychom si mohli zkusit. Dáme si to jako jedno hráče. Budeme odkrývat vždycky políčka, která mají stejný výsledek. Tak, 11 minus 2, hmm, to jsme měli před chvílí. To je 9 jako 11 minus 1 minus 1. Fajn. Tak, teďka 11 minus 3. Co nám pomůže, abychom zjistili stejný výsledek? Kterým příkladem? Mínus ta, to je hnedka tady. A teďka to můžeme dát i v obráceně. 11 minus 1 minus 8. Tenhle ten rozklad má stejný výsledek jako který příklad. Tohle dejte dohromady. Výborně. Tak. 11 minus 4. Chvíli počkám, ukažte mě políčko. Rozložte. Do 10 přes 10. Výborně. 11 minus 1 minus 3. 11 minus 7. Rozložte. Do 10 přes 10. To je hned tady. Na 4. Stejný výsledek. Tak tady. 11 minus 5 rovná se 6, protože 11 minus 1 minus 4, ten rozklad je taky 6. Tak, druhý příklad k tomuhle. Tady, dobře, a teď už nám tady zbylo jenom tohle, to má taky stejný výsledek 3. Fajn, procvičili jsme i za pomocí toho interaktivního cvičení. Já si myslím, že ano, a pokud ne, tak máte nějaké kartičky, na kterých si to ještě vyzkoušíte.